Rudolf Luskač, Revír bez hranic, část 11. Probudil mě křik lidí. Křičeli moji přátelé, a k tomu ženy a dokonce děti. Než jsem se probral ze spánku, byl u školy a umně a rozčeleně volal. Hlejte los, div, div vás nezašlápl, když tu šel. Teď už je v jezeře a my jsme nemohli střílet, protože šel přímo na vás. Čekali jsme, že střelíte vy a vy nic? Spíte si tu jako zabitý. To je ale škody. Pohledl jsem na jezero a uzřel losa, jak plave od břehu. Než jsme sehnali loďku a vesla, los byl již hodně daleko. Usedli jsme do loďky. Vasily Nikolovic s Koliou veslovali a kormidloval. Náš člun po vodě přímo letěl. Los plave výborně, plave vytrvale, ale loďce, ve které veslují dva trénovaní lidé, ujít nemůže. Vzdálenost mezi paroháčem a loďkou se neustále zmenšovala a než doplaval do poloviny jezera, byli jsme u něho. Bylo vidět, že plave ze všech sil. Odbočil od loďky, obracel hlavu a kolem huby měl bílou pěnu. Kolia pustil vesla, za napříč Odmotal prvas a volal. Doprava, doprava, rychlej, o něco rychlej. Já mu dám chodit nám za krávou. Hodím mu smyčku na parohy a bude mít po záletech. Tři kolivy pokusy hodit smyčku. Losovi na paroží selhali. Teprve čtvrtý se podařil. Smyčka se zachytila, loďkou to škublo a my byli ve vleku majestátního paroháče. Spomalil však i hned tempo. Lučně funěl a frkal, až voda bublala. Světla měl široce rozevřená a plná strachu. Házel hlavou, škubal sebou a snažil se zbavit strašné oprátky, která mu překážela v plavání. Koda se smála, z plná hrdla křičel. To je věc, táhne nás motor o jedné losí síle a to je mnohem víc než jedna koňská. Dlouho nám však losí motor nesloužil. Los se dostal na měnčilu, opřel se o dno jezera, škubl několikrát prudce hlavou, až naše loďka zakolísala jako skořápka a pro provaz se přetrhal. Kolia, který stál dosud na přídi, ztratil rovnováhu, bezmocně zamával pažemi ve vzduchu a spadl do jezera. Naše pušky spadly naštěstí jen na dno loďky. Ducha přítomný Vasily Nikolovič se opřel mocně do vesla, a loďka se zase pohybovala za uprchlíkem. Los se od nás ale rychle vzdaloval, neboť mělčina se táhla až ke břehu. Vody bylo stále míň a los již neplaval, nýbrž šel, baco šel, běžel. Nebylo již naděje, že ho dostihneme. Koja plaval, mocně rozhrnuje rukama vodu a křičel Střelte ho, střelte ho, satana parohatého! Přenechal jsem tuto záležitost Vasilí Nikolajevičovi. Měl jsem již na svědomí jednoho losa, kterého jsem střelil v létě za padasem a nechtěl jsem zbytečně svému svědomí přitěžovat. Vasilij Nikolavič si klekl na dno loďky, namířil a vystřelil právě v okamžiku, kdy los vycházel z vody. Rána byla mistrná. Los byl zasažen přímo do tomene, vzpřímil se a padl do vody. Pokoušel se vstát, ale druhý výstřel ukončil jeho muka navždy tak tragicky skončili zálety losa, jen, jenž si oblíbil Avotinovu krávu. Škodolivě jsem se usmíval, když jsme stáli u služeného paroháče. Celil jste vasiny Nikolajeviči losa. Ale co s ním budete dělat? Mmm, máte pravdu, byl se tázený. A k tomu ještě u samé vesnice. Hrtek z toho může být nepříjemnost. Ale když se na to podíváte, z hlediska čistě objektivního byly moje výstřely aktem ochrany domácího dobytka, vysvětloval ředitel školy. A nemyslíte, že by bylo stačilo, že jsme ho měli na provázku jako tažnou sílu? Tento pocit by mu jistě na dlouhou dobu zahnal chutě na zdejší krávy. Snad máte pravdu, ale jen mi nemluvte tak naléhavě do svědomí. Máte je také zatíženo svým lopatáčem z padasu? Právě proto si, drahý příteli, ulehčuji. Aspoň nemám hřích na duši sám. Teď mají lesní čerti právo na nás oba. Kolia mokrý jako vodník si má kalhoty a smál se. Všeho dobrého do třetice. Musím se vynasnažit, abych se dostal mezi vás, říšníky, abyste pak v pekle neměli bezemné dlouhou chvíli. Naložili jsme losa do loďky, což nás stálo hodně práce a potu, a Koli ho odvezl na protější břeh k vesnici. V loďce již nebylo místo a proto jsme s Vasiliem Nikolajevičem obešli jezero pěšky. A rozhodli jsme se, že losa ponecháme avotinami. Na ochutnání jsme si vzali jen dvě kýty. Naše zpáteční cesta byla hodně obtížná. Nebyli jsme sto unést skořit na zádech. Bylo to 166 kache na 15 hus, kromě zorava a dvou losích kýt. Proto nám dal Avotin k dispozici potah. Ovšem potah v uvozovkách. Byl to kůň osedlaný dřevěným sedlem. Po jeho stranách byly připevněny dlouhé tyče. Jejich konce se vláčejí po zemi. Hned za koněm jsou na ně připevněny desky. A to je celá ložná plocha tohoto jednoduchého dopravního prostředku. Říká se mu Volokuša. Tento vehikl má tu výhodu, že na kostrapatých cestách nestratí kola a proleze všude, kudy projde kůň. Jeho nosnost je ovšem nízká. Tedy s touto volokuší, plně naloženou trofejmi, jsme se vydali na cestu. Protože nebylo možno jít s koněm přes chořelý les, šli jsme jinou cestou. A teprve po půlnoci jsme přišli k vraní mítině, na jezeře Ur. Zde jsme našli loďku, vesela i stožár s plachtou v úplném pořádku. Poděkovali jsme Avotinovi za dovoz i doprovod a přiložili jsme náklad do člunu. Bylo šero. Noci v karalském podletí jsou již tmavší, ale svítat začíná hned po druhé hodině raní. Když jsme odrazili od břehu, Jezero se již barvilo raním světlem do křiklavých odstínů. Loďka plula tiše, poháněna lehkým větříkem a rozrážela vodu pestrou jako paletu. Na starých, prastarých, skanatých březích se leskly tmavé koruny lesních velikánů v rudozlaté záři vycházejícího slunce a nad hladinou jezera se ve světle právě se rodícího dne tiše vznášel říční orel. Ryby vodního ráje na Surgubském jezeře. Kdo zná sever, zná jeho krásy. A lze říci těm, jimž zůstá neznám, že se tu soustředuje nepopsatelné množství půvabu, jaký my, obyvatele střední Evropy, neznáme. Mám na mysli oblíbané kraje svých toulek. Karalo-Finskou sovětskou republiku, kde jsem prožil mnoho nezapomenutelných loveckých zážitků. I když jsem od roku 1929 působil v Leningradě, trávil jsem často část své dovolené v této nádherné zemi, neboť bohatství jejich lesů a vod přináší zde lovci splnění mnoha tužeb, ovšem za předpokladu, že bude sám dostatečně houževnatý a iniciativní. A pak příroda zde vytvořila tolik nevšeně divoké, přísné a okouzující krásy, že vás provází takové obrazy krajin, jaké by nevytvořila ani nejsmilejší fantazie mistra Štětce. Celou zemi pokrývají mohutné lesní masivy, nesčetná jezera, potoky, řeky, kanály a hledíme-li na mapu Karolské republiky, tu se nám zdá, že H2O převládá nad zemskou kůrou. Nepřehledné lesní masivy jsou lemovány skalistými řetězy, prorvány pohořími a bělopěné divoké karakat, karat, katarakty, odvádějí si jejich výšin své vody do jezer sevřených skalami. Když v létě noří bílé noci všechnu tu krásu v synalé pološero. Stojíš tu uchvácen nad oranžově stříbrošedě se lesknoucími plochami vod, ohraničenými tmavobodrým pozatím starých, vysokých lesů a nemyslíš na spánek. Snileli jsem, kdy o nějakém eldorádu rybářů zde se uskutečnili téměř úplně mé nejbujnější rybářské sny. Ve vzdálenosti 30 kilometrů od železniční stanice Šuja Vklíněné mezi dvěma skálními řetězy pokrytými lesem leží Surgubské jezero. Na západním břehu, zužujícím se v zátoku, stojí na skalnatém břehu jedinečná usedlost, která se jmenuje Matkač. Její pole a louky jsou zcela obklíčenými starými porosty veselých bříz, Vážných borovic a hrdých smrků. Rozhodl jsem se strávit několik týdnů ze své dvouměsíční dovolené v tomto překrásném koutu světa a mohu otevřeně říci, že všechny mé lovecké a rybářské naděje byly daleko předstiženy a že jsem jen málo kdy nalezl tak dobré, přátelské a přivětivé lidi, jako byli zdejší ruští hospodáři. Byl mi poskytnut jasný, čistý pokoj, opatřený dobrým nábytkem a k tomu velmi dobré a chutné jídlo za poměrně málo peněz. Pokud Kolia a Ivan, dva dorostlí synové hostitelů, měli volnou chvíli, snažili se mě seznámit se zvláštnostmi jezera. Na místě mě pak upozorňovali na tzv. skalky neboli pahorky, oblíbená to místa okounů a štik a na zátoky v nich šrejdili sandáti, a vysvětlovalo mi zvláštní zvyklosti zdejšího rybího národa. Nejdříve jsme podnikli výzvědnou jízdu loďkou s přívěsným motorem po jezeře dlouhém 18,5 km a 3,5 km širokém, abychom též zjistili stav divokých kachen, protože za 12 dnů měl začít povolený odstřel. Já se rozhodl, že si týžden zalovím zkusmo v jedné z okouních skalek. Jelikož Ivan mluvil dosti pohrdavě o zdejší okouní čeledi pro dosti malé kusy, sestavil jsem svůj muškařský prut, opatřil naviják ujímanou šňůrou a navázal lehký muškařský nástavec. Nedaleko skáky okounů se loďku zakotvil a po zjištění, že je tam hloubka půl třetího metru, vrhl jsem udici s dešťovkou. Než jsem zapálil papirosu, zmizelých zprávech a v očekávání ohlášených okonků jsem zasekl mírně. Ku podivu jsem však ucítil tak veliký odpor, že jsem se domníval, že někde vysím, ale pojednou věl do toho život. Dříve, než jsem se mohl zpamatovat, odběhla vrčivě polovina šňůry z navijáku. Hned jsem zabrzdil a šňůru natočil zpět. Po delší opatrné se jsem spatřil svůj protějšek. Okou na neobvyklé velikosti. Ten chlapík mi však nedopsal času k dlouhým úvahám. Trhnutí, napjatá šňůra svištěla z vody a já byl zbaven své pichlavé kořisti. Když jsem za stálého klení prohlížel škodu, mohl jsem se přesvědčit, že muškařské nástavce této síly či lépe slabosti se u zdejších okounů ráči roztránout. A jestliže tu plavali samí okounci tohoto druhu, Čekala mě ještě různá překvapení. Po čtyrnásobné ztrátě tenkých muškařských nástavců se mi konečně podařilo vytáhnout pět okounů o váze. 3 čtvrtě kila, jeden a čtvrt, dvě a dvě a půl kila. Konečně se zdálo, že okouni byli znepokojením, mizením svých bratří. Takže jsem byl nucen natočit motor a plout zpátky domů. U vydatné večeře s neposadatelnou vodkou jsem pochopil, že okouní pod kilo bývají počítáni k drobotině a teprve větší se těší označení ryby. Ostatně se zde udice považuje za pouhý nástroj na zabíjení času a nevěří se v její užitek. Okouní se zde chytají do nalíčených sítí a státní společnost je odkupuje od rybářů. Pro příští den jsme smluvili lokštik, štik, Lov štik a připravili potřebné nářadí, skládající se z dlouhé udice z tonkinového dřeva se špičkou z kopinatého dřeva, ze šňůry fenomen a z arzenálu dřpitek. Domníval jsem se, že jsem právě usnul, když jsem byl zlehka, ale energicky ze spánku vyburcován. V rychlosti jsme pojedli, pak jsem napěchoval svých pět švestek do loďky a odplul klempířský krám, třpitek, žiček a tak dále, ležel připraven k výběru vedle a já se náramně těšil, jak se surgubské štiky vrhnou zlačností na plechové návlady. Ale jak jsem se jenom mýlil. Vrch po vrhu, lžička po lžičce, třpitka po třpitce. Všechno jsem vyzkoušel, ale nic z toho nevzpůsobilo na plovoucí zvířenu. A o tom, že tu přítel Esox byl přítomen, se nedalo pochybovat. Neboť hrmotně lovil podel rákosí, tak trochu s úsměvem. Jsem podlehl naléhavým radám svých přátel a za sebou tuce trybiček, řízku v dřevěném soudku. Protože jsem byl nyní se svým uměním v koncích, přesedal jsem na živou návad, návnadu. Zavěsil prostřední plotici a dopravili krákosí. Ačkoliv bylo teprve půl šesté, stálo slunce již dosti vysoko a v Rákosí bylo už znatelněji, znatelně klidněji. Jak se zdálo, ukončil přítel Esox svou snídani. Rodina divokých kachen brázdila rozvážně tichou vodní hladinu. Chraplavě volala jiná kachní máma své potomky, kteří se šplouchali nedaleko v Rákosí, těšili se ze svého mladého života a mne si zdánlivě nevšímali. Směšně působil nezvyký obraz když několik racků letělo za stálo z křehotu k vysoké bříze a na tlustých větvích hledalo neohrabaně místečko k ospočinku. Zcela pohoroužen v pozorování přírody, zapomněl jsem úplně na návnadu a nevěřil jsem svým očím, když jsem zjistil, že plovák zmizel a naviják byl zcela odvinut. Uvědomil jsem si, že jsem po vyhození v nadidla nezajistil naviják, a proto se mohlo nepozorovatně odvinout 50 metrů šňůry. Rychle jsem uchopil prut a nabíral šňůru. Avšak s největším zklamáním jsem natočil bez jakéhokoliv podporu asi 15 metrů šňůry. Rozloben sám na sebe motal jsem dál. Konečně se šňůra napěla. Ale zdálo se, že mi bylo souzeno těžké zaháknutí, neboť všechny pokusy natočit více šňůry vedly jen k tomu, že se šňůra podezřele natahovala a napínala. Nepomáhalo zdvíhání ani sklonění a mávání špičkou prutu. Vysel jsem zcela pevně. Zdvihl jsem proto raději kotvu, abych přivesloval k závěsu. Sotma jsem však mával několikrát veslem, věl do prutu ležícího na dně loďky podivný život. S vrkotem mi klepal na viách oboty, prut byl vyvrštěn do výše, a jen rychlý hmat zabránil, aby neskončila koštika v Suruganském jezeře. A však stále ještě jsem se domníval, že neobratné zacházení svesly, do níž byla šňůra zapletena, zavinilo tanec prutu. Stalo se však úplně něco jiného. Sotva se měl prut řádně v ruce, začalo divadlo, které mi nezapomenutelně utkvělo v paměti. Jak bylo možné, že mi byla šňůra takovým způsobem vytažena spod prstu z navijáku, je mi podne ze záhadou. Avšak ať to bylo jakkoliv, na navijáku nezůstalo po pro povolování skoro nic. Nezbývalo, než jednou rukou držet prut a levou rukou veslovat za neodlatelným tahem. Samozřejmě bylo takové manevrování věci velmi nemotornou, jež to jsem nemohl s loďkou udržet potřebný směr, a připadalo mi nekonečně dlouho, než jsem rybu zastavil a započal váhavě natáčet šňůru. Byl jsem již úplně propocen a začaly se mi třást ruce. Rozhodl jsem se proto bez okolku, že nechám všechnu opatrnost stranou a že ten kapitánníku svitánu stůj co stůj. Můj tonkinový prud dostal povážlivě obloukovitý tvar, ale vydržel. Pomalu, avšak nepřetržitě jsem natáčel na pětou šňůru, a konečně jsem uzřel svého přítele, který mi nahnal tolik páry. Bez děky jsem se zalekl. Obrovská štičí tlama, široce rozevřená, spěchala k mé lodce. Blesku rychle jsem uchopil podběrák, nemohl jsem ho však vyprostit. Trhl jsem, něco prasklo, konečně jsem ho měl, nasadil pod rybu a oběma rukama jsem ho vyzvěl do loďky. Teda chtěl jsem, nikoli. Sotva byla nad vodou, Neboť jsem s nepopsatelným úlekem zahlédl, jak hlava štiky za spodkem sítě, mohutné tělo následovalo až blůník, šplouchl zpátky do zelenavých jezerních vod. Teď jsem pochopil, že prudkým trhnutím podběráku, zachyceném nad kruhu vesla, jsem úplně protrhl spodek sítě a sotva jsem dovedl potlačit radostný výkřik, když jsem znovu ucítil tah a prud se znovu prohýbal. Obrovská štíka tedy nebyla ztracena. Boj byl nevšení. Podběrák se klátil na špice prutu sem a tam a já, odrážeje zároveň šilné pokusy štiky o, útěk, jsem dokázal zatáhnout podběrák hlouběji a hlouběji a konečně i přes rukověť prutu. Po urputném boji, který mě stál mnohou kapku potu, jsem dostal štiku na podélnou stranu, zachytilým hákem za otvírající se a zavírající se žábry a vyzvehy do loďky. Vrazil jsem rybě lovecký nůž do široké lepky. Posadil jsem se však zároveň do prostřed svého arzenálu třpitek a háčků, který je popíchal. A tím jsem konečně přivedl sám sebe k normálnímu myšlení. Poslední fáze podivného boje byly z břehu sledovány a byl jsem proto přivítán radostným křikem. Dobří lidé se súlovku radovali skoro víc než já a blahopřáli by s upřímnou srdečností. Potom jsme odvlekli štičího obrak vážení. Vážil 18 kg a 28 dekagramů a měřil 1,53 cm. Z jeho váž, váhy zbývalo pouze odečíst lovecký nůž, který mu stále ještě vyčníval z hlavy. Dobrá večeře nám náramně chutnala. Moji přátelé vyprávěli, že štiky takové velikosti zde nebývají chyceny každý den. V uplynulém měsíci byly na vystavených udicích chlapení podobný tři obři. Vážili 18, 19 a dokonce 23 kilogramů. Domníval jsem se, že budu moci brzy ulehnout, ale mílil jsem se. Ivan měl totiž to chutí věc na jezero, na noční lov. Asi byl nalákán tím mimo lovkem. Měl k tomu účelu připravenou loďku s několika velkými svítilnami, které byly připevněny na příjí plavidla. Noc byla tichá a podle jeho názoru se štiky a ostatní dravé ryby držely za tohoto počasí neobyčejně na mělkých místech těsně pod vodní hladinou. Přinesl tři kusy ostrok, čili jakýchsi harpun, posazených na dlouhých tyčích, a ač jsem byl dosti znaven, nemohl jsem odepřít svůj souhlas s výpravou. Byla už tma, neboť bílé noci se už značně krátily, když jsme se vydali na kolotie, tedy bodání vodních dravců. Ozbrojení 12-zubými vizlicemi a mou puškou. Vstoupili jsme do loďky. Zde je skoro samozřejmé umět bodat ryby v stoje a být sto se zavřenýma očima vrazit stojícím štikám vražedný nástroj do zad. Měl jsem tu již po příležitost zkusit toto ušlechtilé umění, aniž kdy z toho, co kloudného vzešlo. Obyčejně jsem bol vedle. A když jsem minulého podzimu neopatrně píchl plnou silou po poštice, netrefil jsem se a vletěl jsem po hlavě do vody. Štiku čtyři kila měla, jsem sice nakonec dostal. Přitom však ale pořádnou rýmu. Hledal jsem proto i dnes příštím událostem síc s pocity značně smíšenými. Kolia vesoval tiše podél břehu, Ivan a já jsme stáli na lodní přídi a upřeně jsme zírali do vody. Loďka plula po vodní hladině skoro neslyšně. Nikdo nepromluvil ani slovo a každý se namáhal, aby rybu spacil první. Náhle vrazil Ivan vidlici do vody. Následovalo několik silných úderů, pak zvedl štíku střední velikosti do loďky. Namáhal jsem své oči co nejvíce a zahlédl konečně cosi si tmavého vedle vodních rostlin těsně pod vodní hladinou. Sklonil jsem pomalu kopí a vrazil je pak o šíři dlaně pod rybu. Že se věc zdařila, dokazoval spěnivší se vodní vír a prudké lomcování a trhání kopím. Oběma rukama jsem vytáhl rybu opatrně do výše. Byla to rovněž štika, trochu větší než Ivanová, asi 4 kW. Samozřejmě jsem rybu i hned odpíchl. Byl jsem tím ještě zaměstnán, když Ivan ukořistil další štiku. Podivné, že tu byly štiky tak vedle sebe. Patrně jsme přišli do dobrého revíru oploutvenců. Vykoukal jsem si málem oči, ale nemohl jsem v žlutavém svitu Lucerny vyslídit mezi vodními rostlinami už nic. Teď jsme se přibližovali k něčemu podlouhlému kulatému, co podle velikosti mohl být však pouze kmen. Ale již stojí loď těsně nad domělým zbytkem stromu a v záři lucerny pozornávám teď jasně ohromnou štiku. Vrážím kopí. A při náhle zcela jasné vzpomínce z turné lázně v uplynulém podzimku uskakují trochu zpět, Klopítám a padám po délce loďky na palubní laďky. Kopí mi samozřejmě ujelo z ruky, že však ryba není pryč, dokazovala silná bolest zápěstí, nad nímž je připevněn oštěpní řemen. Zápěstí sedí jako přibité nahoře na palubě, neboť dole v hlubině něco trhá velikou silou v řemenem, je se zařezává hluboko do kůže. A zároveň mi ale zabrňuje, abych povstal. Má čestná já! Ja, zařval Kolia, když pozoroval, že remen rybářského oštěpu, připevněný k mému zápěstí, se zahrezl hluboko do masa a že k tomu připjatá šňůra rukovědi je vehementně tažena pod vodou. Uříznout! uříznout! smá se! Na vidlici sedí asi čertová babička. Má pušku! jsem hlasitěji. Jenže Ivany ušímle měl zalícenou. Kolia se uklidnil a chopil se vesel, zatímco já se pokoušel volnou rukou zachytit šňůru, kterou se mi řemen zařezával do zápěstí. Zarachotila rána a hned do druhá. Hned jsem pocítil, že tak povoloval a konečně jsem uvolnil paži, která již byla tahována pomalu do vody. Teprve nyní se mohl povstat a s pomocí Ivana jsme vytáhli harpunovaný kmen a vyzvihli jej do loďky. Opravdový netvor padl na Obrovská štika, která se zdála v záře lucerny celá černá a téměř strach vzbuzující, a v jejichž mohutných zádech jako by zcela zmizela pádně vedená vidlice. Tak ležela u našich nohou. Velká rukami skoro velká ryba mi skoro vykloubila ruku a zápěstí mi pořazé zářezech řemene silně krvácelo. Šticha ještě zalapala tlamou, několikrát ploupě se zachvívaly, několik úderů ocasem a pak stihla, stihla. Kolia nejmladší z nás v lodi skoro tančila volal. No pěkně děkuji. Mít takového krokodila na zápěstí, u všech strakatých čertů. Ta potvora váží jistě víc než pod. Měl taky pravdu. Jak se doma ukázalo, vážil oploupený obr 22,4 kg. Sunští lososy Doktor Porfionov mě vyhledal na matkači. Přijel na motocyklu a měl bláto snad až za ušima. Pršelo, ba, co pršelo, lilo a bláto ho důkladně postříkalo. Přesto přece jen přijel. Chysám se na lososy, o nich jsem vám lecos vyprávěl. Doufám, že pojete se mnou. Říkáte o sobě, že jste rybář. Chci tedy vidět, co si počnete s lososy. U vás, jak jste povídal, jsou nebo bývali také, dokonce primátorští, že? Bylo zřejmé, že to žertoval a v mé rybářské schopnosti a rozum válně nevěřil. O řekách v západní Evropy měl špatné mínění, neboť kde si slyšel, že u našich vod bývá víc rybářů než ryb, a proto jsem se mu zdal svátečním rybářem, který má sice přepichové nářadí, ale málo, velmi málo zručnosti, praxe a dovednosti. Pozvání jsem přijal, nebo jsem přímo hořel netrpělivostí poznat chladné vody řeky Suny, kde rejdili stříbrnej, stříbrní lososy. Příští den jsem sedl do vlaku, kde už nám nekýval doktor Porfionov a odpoledne jsme dojeli do malé stanice, kde na nás čekal povoz. Občan Tarponov, dlouhý jako bydlou a hubený stejně tak, nás odvezl do vesnice, která ležela na břehu Suny. To je jeden z lososích toků Karelie. V říši od 100 do 200 metrů proudí mezi mohutnými kameny, ležícími po skupinách v řečišti, jasná, čistá voda. Vody se výřivě dělí v peřeje. Jako třpitící se stuha s bílými krajkami leží řeka v tmavé obrubě starých lesních porostů. S úsměvem si prohlíželi oba zdejší lososový matadoři můj slabý štípaný prut, neuvěřitelně ten koušňůru, a potřásali hlavami. Ne, povídá dlouhá rybář na tuto nitku nechytnete žádného lososa, který přetrhne jako pavučenku. A doktor k tomu dodává, škoda proutečku, první losos vám z toho udělá třísky do kamen. Vstupujeme do duše gubky. Toto jméno hubitelka duší se na vratkou kánoji velmi dobře hodí. Náš rybář češe vesli s pěněnou vodu, a doktor stojí na zádi a připravuje se k chytání. Má k tomu vlastní metodu. Povoluje šňůru, nechá sem a tam plovat po proudu sortiment mušek, z nich hlavní námnadu tvoří lososí muška fantom, tlustá jako palec a hrající všemi barvami vidma. Kromě této pochoutky nabízel lososům tři malé lososové mušky, takzvané skokany, upevněné nad hlavní lahůdkou, a zhotovené z peří, vlny, z nití a z ocelového trojháčku. Ať už počasím, či lososí nevolí, po jednohodinovém veslování proti proudu nezabrala ani jedna rybička. A protože mi omezená volnost v pohybu v lodce a doktorovo řádění se ho dlouhým prutem šli na nervy a dělali ze mě prakticky jen diváka, prosím, abych byl vysažen na břeh. Udivené obličeje, že už mám toho tak rychle dost. Zde nikomu ani nenapadne, aby chytal lososy z břehu. Ale nedal jsem si říci. Vylezl jsem z loďky a konečně jsem si mohl natáhnout nohy a volně se pohybovat. Lososy mi byly sice ze sportovního hlediska málo známý, ale doktorovo počínání mi připadalo nadmíru divné. Vytáhl jsem vysoké holinky vysoko přes kolena, a opatrně jsem lezl do dravé, proudící vody. Kuské kameny se vyklaly a rozkutálely právě tehdy, jsem se domníval, že stojím nejpevněji. Dravá voda narážela tak silně do nohou, že jsem ztrácel rovnováhu a musel jsem se rychle zachytit nejbližšího kamene, abych nebyl spláchnut. Přes veškerou námahu a všechny vrhy nebylo po lososech ani památky. Plné dvě hodiny jsem zkoušel všechny možné způsoby a nechtěl jsem ani ocásek. Byl jsem mokrý, znavený a pomýšlel jsem na návrat, když tom se objevila doktorova duše gubka. Hlemíždím tempem se spírala divokému proudu, ale má stižádost mi zabraňovala čekat na loďku. Putoval jsem dál po skalnatém břehu a přišel jsem k místu, kde se proudy rozdělovaly ve dvě ramena. Usedl jsem na malou plošinu, kterou dvořili žulové balvany, abych si odpočinul. Zapálil jsem si paporosu a rozvedl jsem se. Suna šumí a bublá v řečišti a mohutné smrky sem tam borovice stojí jak mohutní strážci tajemných vod, které se za tisíciletí prožrali žulou. Hned pode mnou ležela malá, protáhlá zátočina, jako úzké útočiště pro znavené proudy spěněných vod. Snad i losos by si zde mohl dopřát chvíli klidu, když prošel tak dalekou cestu z moře. Snad. A hledím pozorně na zátočinu. Hledím a až jsem se polekal. Jakoby má nicotná myšlenka nepochopitelným kouzlem nabila tvaru a podoby skutečnosti. V tiché vodě jsem spatřil siluety ryb. Napěl jsem zrak. Proklel jsem slabý vítek, který zvlňoval hladký leský povrch a touže že mě jsem čekal, až vánek ustane. Ano, zrak mě neklamal. V tiché, čisté vodě jsou tři lososy, tři stříbrní přebornici šupinatého plemene, kteří prošli všechny peřeje, proudy a vodopády. Ani jsem se nepohnul a horečně jsem přemýšlel, jak dohodit svou mouchu nepodzorovaně a na značnou vzdálenost přímo před rybu. Ne, na podobný výkon nestačím. Lezl jsem několik kroků do vody a rychle jsem odvázal nástavec s mouchou a nahradil jej umělou pohyblivou rybičkou oréno. Rekl jsem na koleno, rozměřil si vrch a hodil jsem. Eee, zlostí jsem začal zuby. O metr jsem nedohodil zátočiny. Navíjím a házím po druhé. Ulehčením jsem zluboka vydechl. Rybička dopadla právě tam, kam měla. Předložil se S nedočkavosti jsem na několik okamžiků zavřel oči, ale silné trhnutí udicí mi je otevřelo do kořán. Zasekl jsem a cítil, že ryba vysí. Radostí jsem běžel k vodě. Byla to chyba, které jsem se dopustil jako nedočkavý klučina. Tři si mě uzřeli a jedním myhem se rozděl jak torpéda, až mělká voda stříkala na všechny strany. Jeli i ten, který se zakousl do mé rybičky z šestiháčky. háčky. Šňůra z navijáku jen tak pobrukovala a za chvílenku mi zůstalo tak málo, že se musel do vody. Jinak by ztratil veškerou kontrolu nad rybou. Šel jsem popás do vody, ale losos mi odmotal málem 100 metrů a zuřivě trhal prutem. Šel proti proudu a já s ním. Dvakrát jsem mu klouzl a namočil se až po bradu, ale nepovolil jsem. Ani zoufalé skoky z vody do vzduchu, které to losos předvedl, mu nepomohly. Bleskorycha jsem povolil šňůru, aby plná váha jeho těla při páru do vody šňůru nepřetrhla a konečně po dvou posledních bravurních saltech stříbený král vod dobojoval. Vzal jsem ho do vleku a co mi nohy stačily a terén dovolil, vedl jsem ho po proudu až do mělké zátoky, kde najel na hrubý písek jako trosečník. Byčoval silnou ocasní ploutví vodu, a se rozstřikovala, malé kamenky létaly kolem něho, ale než se nadál, byl jsem u něho s ostrým hákem, jsem ho zachytil a dovlekl na souš. Konečně byl můj! Můj první losos v Karélii. A hned devítikilový. Tímto úlovkem se mi nálada povznesla tak, že i přes mokrý šat jsem se rozhodl lovit dál. Prošel jsem břehem až tam, kde se suna dělí na dvě ramena a tvoří několik kolen. Kde si hučí vodopád? Když jsem zahnul za nejbližší skanatý cíp, spatřil jsem, jak voda padá stupňovitě po bělolesklých balvanech. Přes veškeré lezecké umění se na tomto místě nemůže žádný losos dostat do výše. Zde jsem se rozhodl prorybařit poslední hodiny dne. S podivným pocitem jistoty jsem si zvolil vodní kotlinu, jejíž tmavší zbarvení vzbuzovalo před tuchu značné hloubky. Jemný prach divoce se třístících vod mi olizoval obličej, a v hlubokém hukotu vod fičila pisklavě šňůra na prstenci prutu. poněkud nevlídle pleskla tři, nevlídně pleskla tři pitka na vodu. Derigoval jsem mi po rozkání hrotu a nechal se mi klesnout a navíjel jsem dál. Nic se ani nehnulo. Špitka je zase na vodní hladině, když to najednou vyrazil temný stín a blesku rychle táhl špitku mocným trhem do hlubiny. Trhnutí bylo silné a tak nečekané, že se mi prut vysmekl z ruky a klouzal po srázné kamenitě suti do hloubky. A já za ním! Naštěstí prut zůstal zaklíněn v jakési trhlině. Tím se silně zabrzdil na vyjád a špička prutu se v takto smíká sem a tam, jako by tažena silou neviditelné ruky. Chopil jsem se u dice a hned jsem cítil, že jsem zasekl exemplář, jehož naděje uklouznout jsou daleko větší, nežli mé jej lapit. Přitom jsem stál na balvanu, který mi dovoloval tři kroky doleva a právě jich doprava. Ryba doslova zořila. Konečně po chvíli síla povolila. Teď přišli na řadu známé umělecké kousky. Vzdušná salta. A skutečně. Loso znaven bojem v loupce vystřelil jako šíp do výše, ohnul se ve vzduchu Padl však opět střem hlav do mokrého živlu. A tak znovu a znovu. Pak byl povolnější a já mohl myslet na vytažení. Když jsem ke svému roztopčení viděl, že tu není vhodné místo, zachátil mě opravdový vztek. Po takovém boji s údy ještě třesoucími se, mám rybu přece jen ztratit? Stál jsem dva metry nad hladinou a nemohl jsem lososa zvednout nad vodu, jinak s bohem. Losos nabral znovu sílu a byčoval ploutý vodu. Po zádech mi projel horko i chladno. Co mám dělat? V tomto okamžiku ochromující bezradnosti jsem si vzpomněl na svou pistoli, kterou jsem měl v kapse. Pokusil jsem se slést po svislé ploše balvanu. Byl tam malý stupínek, ale pak už příkrý sráz až do vody do hlubin. Teď mi tedy musela pomoci pistole. Lezl jsem ještě níž a nahnul jsem se nad vodu. Nohy se mi třásly, div jsem nestatě rovnováhu. Pak jsem namířil a střelil. Jednou, dvakrát, třikrát. Konec. Zasažená ryba krouží po hladině. Pak se položila na bok a zbarvila vodu kolem sebe do růžova. Hluboce se jsem vydechl vylezl na balván a byl jsem opět klidný. Nad očekávání klidný. Prout nesl rybí tělo k východu kotliny. Obešel jsem balvany, spustil šňůru a vodu nesla kořist do řečiště. Než jsem tam došel, byla ryba u břehu. Stříbené vody, které jí byly kdysi živlem zaživa, jí teď nesou mrtvou ke svému přemožiteli. Takřka k nohám. Dosud je v ní život, ale už neuvědomělý. Mohutné šupinaté tělo se ještě lehce zachvívá. Losos dobojoval. Skvostný kus vážil deseta čtvrtkyla. Znaven, vyčerpán a mokrý až na kůži jsem křičel do ochraptění, dokud se v zátočině neobjevila doktorova loďka. Měli byste vidět ty ohromené obličeje obou matadorů, když spatřili mé lososy. Doktor přes svou neomylnou metodu ulozil, ulovil pouze jednoho osmikilového rososa a kroutil hlavou. Neuvěřitelné, neuvěřitelné, bručel, s tak tenkým prutem a šňůrou jako vlásek. Kdybych to neviděl na vlastní oči, Jednobuše bych tomu vůbec neuvěřil. Ano, ano, doktore, u nás doma v Čechách, tam se chytají ještě natenší. To jsou ti primátorští lososi. Jen ta díra v těle jednoho mého lososa mu nikterak nešla do hlavy. Ale neptal se. A já zemsty za nedůvěru jsem se zahalil v temné mlčení. A povídavé vody řeky Suny šuměli buplavě a odnesli raději mé tajemství, aby je neprozradili. Bělohy Každoročně v pozdním jaru, kdy se veletok Jenisej zbavuje ledového krumíře, vplouvají ze severního ledového moře velká hejna ještě větších ryb do ústí řeky a táhnou dále proti proudu tisících jdou ohromné mořské ryby do sladké vody na jarní hody. Jsou to běluhy. Rusky se jim říká bělucha. Je to druh delfína a zcela přesně latinsky delfinacterus leucas, čili beluga leucas grai. Věru, ohromné hody jim připravilo jaro. Neboť ohromné kosjaky, hejna, sledě, nelmy, moksu a jiných ryb Vyhledávají vody jeniseje, aby se zde vytřeli. A právě tito oploutvení svatebčané tvoří potravu nenasytných bělů. Proto tedy to veliké, nepřetržité procesí. Na mnoha místech po celé šíři řeky, kam jen oko dohlédne, vynořují z vody své hlavy, hřbety a ocasy ohromné bílé ryby, vypouštějí z nozder vysoké fontány znovu nabírají vzduch a mizí opět ve vlnách veletoku. A za tou první vydechne druhá páru, totiž kyslíku zbavený vzduch, s malými kapkami vody a mizí tak, jako ty ostatní. Tyto ryby jsou savci a dýchají plícemi jako každý jiný obratlovec, rodící živá mláďata a kojící je. Zdá se sice podivné, že by si běluží máma lehla při kojení svých mláďat pěkně na bok, a má je přidržovala k vemenům. A to všechno samozřejmě ve vodě. Ale kolit je, kolit je musí tak či onak. A to onak vyhlíží potom tak, že se mláďata přisají pevně k břichu své matky a ta jim stříkuje zvláštními, velmi prakticky uspůsobenými prstními bradavkami výživné mléko do tlamičky. Jinak se mladé běluhy drží na zádech své mámy poblíž ocasní ploutve, což lze často dobře vidět, když s nimi plave, dříc ocas téměř na hladině. Mazánkové totiž musí častěji vydechovat. A proto je starostlivá máma drží tak, aby mohli vydechovat vzduch podle libosti. Každých 15 až 20 minut musí stará běluha sama nabrat vzduch, což provádí již popsaným vydechnutím zvukově připomínajícím sténání.